Lidi, zdraví vás tu Erka a dneska si zahrajem Minecraft. Teda. Takže tady bude. Na to bude to survival a jdem. Pokud byste se mnou chtěli hrát, tak stačí jenom napsat můj name a ještě to seed. A ještě mi něco napište na komentář, jestli byste taky se mnou chtěli hrát. Ale napište mi tam, jaký seed a jaký name. To a tak. A teď jdem hrát. Už hrajeme. Už tam nedošáhnu. Já už fakt nevím, co mám říkat. Jsem takovej nemluvnej. A pokud byste chtěli vidět můj skin, tak já vám ho ukážu. Hey guys, I am sexy nerd. Tak stačí neblbnout. Takže crafting. Jeden crafták, tyč. Dáme si tady. Máme meč. Tyč. Sekera. Lopata. A to sekerou. Tak. Tam je kobl. Tak, tam je koblíček. Doufám, že spadneme do lávy. Máme kobl? Ne, nemáme. Spálil se nám. Ne, zase. No, tak tady nebudem, jasně. Ale tady. Tady bychom mohli najít. Kopat kobl. Máme už kobly. Ještě několik. Ohoho, tady už nic není. Ani železo. To je fakt škoda. Já rád železo. Teďka máme to. Nepotřebujeme Wi-Fi. Ale prasa. Ty prasáku. Pojď sem. Jo, tady. A má prasa. Vůbec nemáme hlad. A jdem plavat. Doufám, že já udělám několik těch epizod. A když budu hrát, tak možná tam si stáhnu 0.15.
Víte, proč chci stáhnout 0.15? Tam je moje 2 oblíbená. No, skoro jsou stejný. Beast a Slime Beast. Ty já chci. S tím se dají dělat pasti, dobré pasti. Ale tak nějak. V tomto díle si určitě musíme postavit domek. To je jako základní základňák. Nikdo by nepřežil bez domu, jen kdyby měl postel. Ale to já nechci. Nechci se vychlubovat. Radši bych hrál a neumíral. Aha. Můj největší fan z YouTube je Jirka Král, protože ten dělá fakt dobrý video. Na jednom to moje království, tam si udělal mlýn, ale koukal se, což mě to úplně nevá. Tak uděláme to blízko u moře. Jo, tady, ne, blízko lavy ne. Blízko lavy ne. Ovečka a káva, toho zabijeme. Ovečku také. Pojď sem, ovečku, pojď sem, je či ne? Je tady. Máme vlnu, další ovečka. Zabijem ho. Ovečko. A máme ještě poslední. Zabijeme slepici. No tak. Poslední. No, tady už asi nebude ovce. A lakomý prase. A tenhle je ale dost nebohatý. Tady máme spoustu dřev, ale hnusných, spíš tmavých. Tak si ho uděláme tak. Tak. Jo. Takhle. Tak. A. Takhle. Tak. Takhle. Jo. A tady. Tady 2. Takže dáme to sem. Crafting table dáme sem. Teď z toho uděláme dřevo. Ale. No. Potřebujeme tyče. Tady. Dáme si meč. A ještě jsem si, jo, tady. Takže tady. Takže jsem chtěl, jo, tady. A ještě 2. Ježiši, já jich mám 6. Jsem blbej. To už nemusíme čekat. Zatím to uděláme takhle. Ježiši. Takže máme tady ještě, rychle si udělám pec. Jdu si rychle vytěžit 2 dřeva. Ne, já už nemůžu běžet. No. 2. Na uhlí.
Já ještě mám 6. Teda. Uf. Tak to bylo dobrý lagy. A tady taky. A už se nám dělá tamto. Ještě si uděláme to. A z toho si vytvoříme. Tyhle dřeva se mi víc líbí. Ježiši. Jo, už bude noc. Už je to hotový. Jo, tak tady dáme tohle. Tady jim dáme 2. A potřebujeme ovci. Potřebujeme ovci. A vrátit se zpátky na domov. Co budu dělat? Jo, mám nápad. Si dám na patičku. A tady budu mluvit. Zatím budu čekat. Je. Já mám čím vařit. Jo. Steak. Tak tento díl se nepodařil moc tak dobře. No tak já to zatím, nebo já to mám, nebo já to střihnu. Já nevím. Už je noc. Tak tento díl už je asi všechno. Já vám děkuji, že jste se na tohle video dívali. A pokud se vám toto video líbilo, tak dejte like. A komu ne, tak dejte dislike. A jestli mám útočit, nebo tak nějak, nebo jestli si se mnou chcete zahrát Minecraft, tak něco napište na komentář. A nezapomeňte si tam dát name, jaký bude name a jaký bude seed a kdy to bude. Jo? A já to možná budu točit, takže čus lidi.